Tyhle mini zmrzlinové snickersky bez rafinovaného cukru a lepku jsou naprosto úžasné. Uděláš s nimi radost sobě, ale i dětem. A velkou. Tak sleduj. Kokosové mléko a rašídové máslo a sůl smíchej v misce. Obdélníkovou formu, kterou lze zavřít a je vhodná do mrazáku, vylož pečícím papírem a tuto směs vlij na dno. Uzavři a vlož alespoň na hodinu do mrazáku. Arašídové máslo zjemně trochou kokosového mléka a doslat čekankovým syrupem a promíchej. Tuto arašídovou vrstvu natři na stuhlou spodní část a posypej arašídy. Vrať zpátky na půl hodiny do mrazáku. Čokoládu nech spolu s panenským kokosovým olejem rozpustit ve vodní lázni. Zmrzlou směs vyndej z mrazáku a nakrájej na tyčinky nebo za mě ještě lépe na čtverečky. Ty pak polij připravenou čokoládou. Dej ji ještě na chvíli před solírováním zpět do mrazáku. Hotové Snickers kousky uchovávej v plastové krabičce v mrazáku, kde ti vydrží klidně i měsíc, pokud je samozřejmě nesníž dřív. Možná ti recept kvůli přípravě jednotlivých vrstev a postupnému mražení připadá příliš komplikovaný. Ale neboj se toho, navíc se ti ta práce vyplatí, protože jednou uděláš a na dlouho zdravé mlsání přehubnutí máš. Pro více zdravých a jednoduchých receptů nás nezapomeň sledovat a dej mi vědět, jak ti mini snikersky chutnaly. Hmm.